se to střídalo, ale když jsme to zprůměrovali, tak jsme tady na hodnotách 8,9, 10,8, 6,8, no, čili se pohybujeme, jak jsem říkal, na hranici těch desítí a předpokládá se, že by ten nárůst směrem do budoucna třeba My to máme rozdělené na různé směry. Já vám to řeknu, jak to bylo. Směr z ulice Nádražní v hospodě, průměr za hodinu, když jsme zprůměrovali ty hodiny, bylo 10,8 aut osobních. Směr z ulice Nádražní v Platové stanici bylo 4,2 auta. Směr od hospody v Platové stanici bylo 2,8 auta, směr od vlakové stanice do ulice Nádražní, tam tedy auta nejedou, a směr od vlakové stanice v hospodě 3,6 auta. Těch aut osobních tam moc neprojede. To je ráma. Ještě ty pěšáci. Směr z ulice Nádražní k hospodě, to znamená, já si to musím sám ujasnit, abych viděl. Takže tady máme průměr 10,8, směr pěšáci z ulice Nádražní k vlakové stanici 8,4, od hospody k vlakové stanici 1,6, když já to vlakové stanice do ulice Nádražní v obráceném směru, tam jich šlo 14 na hodinu. A od vlakové stanice v hospodě 4. Na vlak to musí být probíhat. Takže když to se teďka řekl, tak vlastně je to taková klidná ulice, kde chodí pár lidí, jezdí pár aut, jezdí pár kol. Nevím, kam ta cyklostezka povede dál, co by tady velice zajímalo, protože když pojedeme na ze Záření nebo z Olomouce, nějaký takový delší cyklostezkář, pojedou do Zlína nebo do Nápadě, v žádném případě vám nepojedou tuto cyklostezkou, kterou byste nám mali, na základě možná paní starosti nebo koho nevím, určitě pojedou rovně po Tovačovské. Tam je to jinak. Zatím je to tam vydačně. Nevím, jestli do budoucna třeba někdo tady bude dělat takový cyklostezky, kvůli čemu nevím, protože vyklíčkovali tady mezi naši pěnou ulicí a dále třeba těma našima vyklíčkama. Myslím si, že je to totálně opodstatněný, no, ta cyklostezka. O ostatně se nebavím, ulice, že by tam bylo to sání, s tím celkem souhlasím chodník, tady řekl pan soused vedle, že asi ten chodník taky byl hezký. Ale je pravda, že ten chodník tam nikdo nebude chodit. A po cyklostezce, když ta cyklostezka tam bude, pokud tam prosadíte, zase vám pod nikdo jezdit nebude. Každý pojede určitě po krásné a svátové cestě, ne po vyvážené cyklostezce. Cyklostezka má být rovná, ne? Ona bude rovná, ale bude vyvážená, ale určitě radši pojedu po tom a svátové cestě. Bude ti do baráku, tak nebude takhle. Ale nebo se mi zažít, se si ještě vyjádřit, tak už to tam hodím. Když budu být, že chcouvat z baráku, pojede tam 320 km hodně, paní Zikmutka bydlí, má tu cyklostezku před barákem, je to se sakramentsky nebezpečí, jestli nějak někoho já rezistřením, ten cyklista. Jo, toho se nejvíc bojím, to je základ všechno, když jsem tu přečetl pro tým článku, pro tým válku, pro tým stým, tak se mi zvedl tam na města. Protože tak jsem dostal strach, protože hledají to, že mám psí, musím dělat psí, aby jenom teď
teď budou hýrat ještě další cyklisté, kdy nepřejel, bo vždycky si musí dávat pozor, aby já nekoho nepřejel. Zákaz všechno je toto. Ostatní samozřejmě to je už, a jak mnohem věc, to je, že to je peněz. Můžu si dělat příruzí. No, jestli můžu na tebe navázat, asi ani tajemství, že jsem tady s kolegou obcházel všechny ulici, tak jak jsme se rozhodnili. Ten text, co ten výstup z toho tady máme v ruce, klidně vám ho poskytnu. Každý měl možnost se k tomu vyjádřit, čistě statisticky můžu říct, že když to vezmeme, tak byly osloveni, bylo vlastně osloveno 18 těch domovních jednotek, 17 bylo pro to, co jsme tady sepsali, já vám to potom tady ve stručnosti hnedka řeknu, dva jsme nesehli, jsme vyjádřili, jedni jako s tím nesouhlasili, s tím, co jsme sepsali, nebo respektive jako nehodlali se k tomu připojit, jako to je samozřejmě normální, že nemůžou mít všichni úplně stejný názor. Jestli můžu, tak já vám tady řeknu ve slušných bodech, možná je to to, co se tady bude jinak neustále opakovat. Takže v podstatě to, jak je to nakreslené, tak s většinou toho tam není proti tomu námitek, protože rekonstrukce stávajícího chodníku, vybudování parkovacích míst za tou zatravňovací dlažbou, to je samozřejmě správné, rekonstrukce veřejného osvětlení určitě, rekonstrukce stávajícího směrné vozovky, proti tomu nemůže nikdo říct, i to zřízení jako okružních křižovatek, pokud tam má narůst provoz tím, že se vlastně na té pravé straně má vybudovat nějaká další rezidenční zóna, samozřejmě. Jo? Co je sporný, je ovšem, jak už tady kolega řekl, je ta cyklostezka. Vy si možná řeknete, že to je otázka mě, jeho, pár lidí, ale opravdu, když to vezmete, než s tím autem tam najedete, tak podle vašich vlastně výkresů je to 1,6 metrů, nechci se na hranici té cyklostezky. Já jsem to měřil, já tam o 10 cm mým, možná jsem se díval špatně nebo byla zima, tak jsem myslím 100 metr. Jo, ale prosím vás, jde o to, že ať budete couvat nebo vyjíždět, tak ten 1,6, když si vezmete auto, tak jste na úrovni předních těch zrcátek. Nevidíte vůbec, ale vůbec nic. Na té, vlastně na té vizualizaci chybí jedna podstatná věc, že tam nejsou nakreslené ty ploty. To vypadá takhle úplně jinak, než kdybyste tam opravdu nakreslili ploty a ty ploty jsou v 90% neprůhledné, jo? Takže opravdu ty rozhodové poměry jsou tam špatné a první a poslední věc, která opravdu tady na tom projektu vadí, je to, že ten rozhodový poměr je tam velice špatný, když vyjíždíte nebo když to vládne, jo? Druhá věc je ta, že v podstatě v tom 4-metrovém pásu vy 2,50 m zaberete novou vyasfaltovanou plochou. Tím pádem musí odejít úplně všechna stávající vzrostlá zelen, všechny dřeviny, protože jak víte, tak to tam jako to tam prostě nevíde. A zůstává to zase 1,6 a v tom metru 1,6 má vyrůst alej. Podívejte se. Možná mě to vyvrátíte, ale když tam budou růst vzrostlé stromy, tak aby to stínilo, jako stíní ty současné stromy, které tam vytváří určitý komfort v té ulici, tak vám to buď to potrhá tu cyklostezku, anebo nám to vyvalí základy těch plotů. Jo? Eventuálně obojí. Jo? Jo, takže toto je další věc taková. Jo, říkám, je to blbý opravdu, že se tam zlikviduje prakticky veškerá vzrostlá zeleň tady tímhle těch projektů. Jo, a víme sami, jak ty stromy rostou, že se ne všechno ujme, že to bude nějakou dobu trvat, než to tam zase trošku udělá nějaký ten stín, nějakou tu hlukovou prachovou bariéru. Jo, je to prostě zase toto je věc, která vadí nám, co tam bydlíme přímo. A se to přímo dotýká. Jenom bych chtěl ještě upozornit, že tam vlastně, jak je ta exosázené ty stromy, tak tam je vedený silový kabel elektrického napětí. O tom se dlouhou dobu nevěděl, proto některé baráky na té straně mají ještě přípojky vzduchem. Jo? Teprve jsem stavil, já tady kolega Dřímal, tak se zjistilo, že tam je silový kabel, že to prostě jako regeneráci zapomněli, že ho tam mají, takže prostě pak se to začalo spojkovat na ně. Ten kabel je tam oficiálně kreslený po hranici pozemku, ovšem praktické vedení je jako velice sporné, protože když jsem tam třeba kopal základ já na ten plot, tak opravdu jsme museli dělat všechno pro to a nakonec se jim to podařilo přeložit směrem jako do ulice, protože jinak bychom na to měli základ, aby se k tomu životního nedostali. Jo? A opravdu říkám, při těch frekvencích, které tam jsou, při těch poměrech, které v té ulici jsou, tam se všichni k sobě chovají slušně, nikdo tam nejezdí z těch místních jak blázen. Tam jediné, co je potřeba trochu umravnit, třeba kluky na motorkách, který prostě jedou tam do garáže a podobně. Jo? Pojďme se pobavit o tom, jestli by to šlo udělat jinak. Jo?
Toto je jeden jediný návrh. Pokud má být nějaká diskuse, tak prosím vás, pojďme udělat několik návrhů. Pojďme udělat nějaký brainstorming, pojďme se domluvit na tom, aby to vyhovovalo všem. Ať to vyhovuje městu, ať to vyhovuje i nám, kteří tam bydlíme. Jo? Tady, jo, říkám, toto je prostě, co jsem vám chtěl tady říct. Tak já si myslím, že od toho jsme dneska tady právě proto, abychom se o tom pobavili. Je to prvotní návrh, já zkusím trošku možná vyvrátit některé vaše pobavy. Já se chci ještě zeptat. Mm-hmm. Když tam ale jezdí ten autobus, znamená to, že ulice Nádražní bude obousměrná? Ne. On bude jezdit jenom jednou směrem. Ano, jedna směr. Takže ten, ti, co pojedou s tou městskou si nakoupit, tak potom budou z nákupem na Kovárnu. Ne. Ne, ten, co pojede ze Zářičí potom, tak on se pojede na Kovárnu, ke škole, na nádraží. To může být někde opačně. To bude dělat spolu s Vyčerem. To bude nějak podobný teda. Když pojede ze Zářičí, tak pojede na nádraží na Sej. To si pojede své, nepojede? Ne. A když pojede tam, tak pojede na nádraží, jo? Ne, on pojede taky na nádraží, ale pojede v obačním směru. To znamená, pojede Zářičí, Kovárna, škola, nádraží. Vy jste říkal, že nechcete ten autobus vyhánět na hlavní komunikaci, prosím vás, vezměte to naprosto běžné řešení, že prostě přes rezidenční zónu nejezdí linkový autobus, maximálně tam projíždí nějaký minibus nebo něco takového. Prostě ten autobus je naprosto běžný, kde jsme třeba na Malorce teďka, že ten autobus tu vesnici vjede tam do toho, na ten terminál, vrátí se zpátky na odpad, objede to, vrátí se do té obce z druhé strany, jo, a nikomu to nevadí, jo. A je zachovaná jakási klidový komfort. Jako opravdu my jsme si tam stavili domy ne proto, aby se z toho udělala prostě hlavní práce. Jako jestli chcete to mít smysluplně opravdu obsloužený tady tohleto, tak tam nemůžete mít tři autobusy denně. A když jich tam bude víc, tak už zase bude pryč ten komfort toho bydlení. Já zkusím ty věci rozfázovat a odpovídat na ně trošku postupně, když ono se to tady trošku děje. Vy říkáte, jak budeme vyjíždět. Správně jste říkal, ano, my v Plešovci tam máme půl metru, jsme schopni vyjet. Podle předpisu, ve chvíli, kdy vystrčíte čumák, samozřejmě nemůžete vypálit, to je podrak. Ve chvíli, kdy vystrčíte čumák, tak vy vyjíždíte a ten cyklista vám musí dát přednost. Takže ve chvíli... Cyklista vám dá přednost, když to je 20 km. Ale vám tam nebude chodit, to bude zvyklad. Podle předpisu vám musí dát přednost. Já to vrátím. Jak už se to chcete vyvádět autobus a na druhou stranu tam děláte takovýhle nebezpečných x míst navíc. Mně ta místa nepřijde až tak nebezpečná, samozřejmě je to věcí diskuze. Ale pojďme se podívat, kde třeba dokončím tu větu. Pojďme se podívat třeba na tu levou stranu, kde mají, jak se správně podotkli, tady hned ploty a hned chodník. Oni taky ale nějak vyjíždí. Kodec má jinou reakční dobu, ale pomalej. Když jdete na kole, tak máte na jednu stranu říkáte, nebo já si myslím, že to bude hlavně pro občany města, kteří pojedou na nádraží na vlak. Pro ně by to mělo sloužit, nádraží, to by měla být vlastně ta spojnice, to by měl být ten smysl. Aby ti, kteří dneska jezdí tady po cestě, zavazí těm, kteří zatáčí na tu levou stranu a parkují tam dneska teda na zelení, poté možná v těch příčných pravodelných stáních, tak abychom je dostali na pravou stranu, aby těmto vozidlům se odlehčilo, to znamená, pokud to vozidlo i bude vyjíždět, aby to mělo jednodušší, aby se nemuselo vyjíždět na to, jestli tam cyklista jede nebo nejede. Proto se snažíme je vytlačit své cesty. Souhlasím s vámi, pojďme to udělat tak, aby to mělo nějakou logiku, aby to mělo nějaký význam. Máte nějaký nápad? To znamená, že tam je taková bezpečnostní zóna, jo, to se týče pěšáků, cyklistů a aut,
Vůbec to nikomu dneška nevadí. Je to vyhovující. Protože, no. Protože tam zatím není žádný provoz. My se připravujeme. Ani nebude. Myslíte, že nikdo nebude chodit na ten autobus? No, když tam někdo začne zvládět, tak jo. Ale dobře, ale ten takový provoz, aby tam teda chodili, jak by to bylo letiště. Jo, že by tam chodilo 100 lidí, 10 lidí za hodinu. V životě to nebude. To znamená, že když tam bude teď bez lidí, bylo 20 lidí, proč to tak pohodím? Co to je 20 lidí za hodinu? To by mohlo být. Ať se tam pojede popít po cestě, v žádném případě mu to nebude to vadit, když tak to auto pojede. Dodeš to tam jezdím, nic se nestalo, klidová zóna je. Jako pokud teda jako chceme ty lidi uklidit na chodník, už teda pomineme to, že ty lidi jsou zvyklí chodit po cestě, to je letitý problém, tady všichni to víme, že? Pokud se do těch lidí dostal ten chodník, tak ten chodník by měl být špičkovej, jo? To by se snadno udržovalo, jo? Takže základ je to zrekonstruovat ten chodník, no? Jo? A potom se můžeme bavit o tom, jestli je potřeba tam přidávat nějakou šířku, aby se tam vešli cyklisti nebo ne. Teprve až budeme mít tu cestu volnou pro kolovou dopravu, když to řeknu, auta, cyklista, tak potom jako to bude zase vypadat trošku jinak, jo? Navíc já pořád říkám, že ta ulice je klidná, jako nějaký navýšování provozu, nevím, tam maximálně se dostat ještě pár domů tady na této straně. Zůstává to doufám pořád jednosměrná ulice. Ano, to jsme takže já, však já na to říkám. Že... A byla jsem svědkem, že do lidí od vlaku, je to po třetí hodině to bylo, všichni po silnici a auto teda jelo klidně po chodníku a nic se nedělo. Objelo, no. Aby je objelo, jo? Takže auto jelo na druhou stranu dělo po chodníku a ty lidi šli všichni po silnici. A nic se nedělo, zamávali si, pokynuli si a... Takže konstruktivně, tak prosím. To, no, a vím, jak to tím autem je. Která tam je, kdyby vůbec tam nebyla. A ten prostor, který tam je, se použil na větší chodník na té druhé straně. Nebo kdyby se ty, řekněme, pásy zeleně dělali jiným způsobem a rozšířil se chodník a nechal se tam dobře zrekonstruovaná cesta, tak by bylo možné mezi cestou a chodníkem v podstatě volně přecházet, nebo by bylo lepší? Rozumím tomu směru, kam míříte. Je to samozřejmě, vždycky jsou to varianty, které se nějakým způsobem prověřují. My jsme se jakoby z hlediska té strategie domluvili, že vyzkoušíme, jak to vypadá s tou cyklostezkou jako takovou. Pokud by ta cyklostezka neměla reálný základ, tak by se muselo řešit třeba nevím, rozšíření té komunikace. Samozřejmě tím pádem i nějaké zabrání toho zeleného pásu z pravé strany na řešení obousměrné třeba cyklistické dopravy nějakým způsobem to tam jinak regulovat. Tam je, při zachování no, té jednosměrné. Tady 17 lidí, kteří z těch cyklostezky mají a většina z nich by chtěla mít prostě větší chodnivost. Já si to tak myslím. Jako bylo potřebné, kdyby těch cyklistů tam jezdilo, tak je to na místě, ale čím je to ovlivněné dotacema, aby na to dostali jsme dotace, ta cyklostezka, tak to je úplně výmysl, jako to je směšný. Tak ta cyklostezka je tam úplně k ničemu. Nádraží tam máte, že bude cyklostezka povede až k nádraží. Přístřešku, ten už se nepoužívá 20 let, ten přístřešek na kola. Víte, kde si lidi schovávají kola před hospodou, no, aby nemuseli platit, tak si zamknou kola v hospodě a to bude taky zavřené. Někteří u nás na firmě. Takže jako je to zbytečné, ta cyklostezka, není to využitý. Ale základ českého je asi to, že ta projede 6 cyklistů za hodinu nebo 8, nebo je jen za 5 nebo 10 cyklistů jednu cestičku, je to 6 cyklistů. To je základ českého. Mě zajímalo, jestli teda obec má ty pozemky až k nádraží. Jak to myslíte? Tože jestli ten pás, který teď máte na cyklostezku, kam je, jo, máte namalovanou tu cyklostezku až k nádraží. A já si myslím, že obec to nemá. Já si myslím, že taky ne. A to samý... Jako podle plánu, že to patří všechno... Ne, všechno ne. Tady to patří, no, to je tam obecní. Byli, tam třeba stály kaštany lípy a to bylo až k tomu nádražní pozemek. Ano.
bylo, jo. A to, až ta, co je na ty garáže, ta cesta, tak to už nebylo, ne, nepatřilo. Ne, to je pořád ještě u nádraží. To bylo ještě pořád nádražní prostor. My už jsme jednali s Českýma drahama a jsme s nimi v jednání, jednáme o odkupu, ano. Máme už domluvenou cenu, máme, my to v podstatě máme odsouhlasené, čekáme teďka, až odsouhlasí představenstvo Českých drah. Máte pravdu, není to jenom ten pozemek před nádražím, ale je to dokonce až na hospodě, ještě až tam dál. Takže my o tom samozřejmě víme a snažíme se získat ty pozemky do majetku. Domnívám se, že i tady na té cestě už to máme cenu. Chce hledat to ukazovat, že jo? Já to nezačím, já jsem se nestihl na to podívat, když měl čas, tak jsem se podíval, ale jde o, tady máte cyklostezka i náš sem. Já si nesu jisté, jestli tento pozemek, tady s tímto pozemkem máte vykoupené. Ne, nemáme. Tento pozemek si myslím, že je náš. A tento pozemek jednáme s panem Hánečkou. Tam jsou pozemky pana Hánečky. Ano. Tady jenom, že tam je ta stávající cesta. Toto je stávající cesta. A ta stávající cesta už je na jeho pozemku. No, tam by si kdo si prostě postavil. Takže my teď s ním jednáme o odkupu. A my tady tento pozemek, která si myslíte, že má obec. Já taky ne. Já se jenom tady s tím diskuze, co mě, protože já vím, jak to bude, že jo, protože je problém s tou cyklostezkou, to je jasný, ale já jsem právě se nestihl podívat. Tady máš, tady ještě jsem podívat, ale tam taky nejde jasný, je to s pozemka, máš, mě šlo o to, aby nakonec se nepřišlo, že cyklostezka bude končit svojí důležit. Já nebudu, já jsem tam. Já jsem se podíval, ale nestihl. Ještě jsem si nevšiml, že tam ty baráky, co jsou na pravé straně, mají parkovaný nějaký. Pokud by vás nepotkal policajt, tak byste mohla, protože to je veřejná komunikace. Ale pokud by tam stál policajt, pokud je někde vybudovaná cyklostezka, tak jste povinna ji použít, takže by vás ještě asi pravděpodobně zkontrolovali. A Plešovec dávali pokutu za to, že cyklisti nevyšli cyklostezku. Takže jo. A jak je to cyklisto, které je 60 km hodně? Musí taky po té cyklostezce jet? Každý cyklistavý tam je nemusí po cyklostezce, ale pokud už tam budou jezdit cyklisté. No já jsem jedin po té cyklostezce vždy koleje, tak se pak uklamá, jak jenom. To je to, že ho nebezpečí mezi podjezdy. Nemůžou tam být ani samozřejmě. Ale to tam dává všechno na každý vězdu. Ano, ale my je tam vlastně nechceme dát. My tam chceme... Samozřejmě taky je řešení neudělat cyklostezku. Na druhou stranu uvědomíme si, že se vás přibývá. Vy, jak se tam postupně stěhujete, říkáte, že počítáte, že se to postavíme, že skavíme, že stavební povolení bude v nejbližší době vydáno tady ještě vedle Jučíku. Takže ona ta ulice postupně bude dostavěna. A ten provoz tam zvýší. Navíc počítáme s tím, že... Máte tam jasný příjezd na další zemi.
No, ten budeme dělat tady zase, tady no, máme na plánu, jo, ale... To bude řešit, ne, my ani nechceme tam po vás, my to chceme, my budeme mít dva vězy. Tam bude a bohužel tam to napojení taky nejde řešit jinak než kruhovým objezdem, takže tam bude pravděpodobně. No, já si furt myslím, protože si tam chce jako počítat, že tam bude jezdit na autobus za jedno z druhý a se z toho se bude muset něco udělat, tak jako posuneme cestu metrem doprava a udělíme širší pás, levo zelené a nebude tam jako tady je to vést do cyklostezky. Nikdo tomu nevěří, že pod tím budou jezdit cyklisté. Dál to nevede. Víte, jak to funguje z Prešovca na hrad, na hradě se sjede všichni jednou po cestě, pak se někde rozdělí, jo, buď jednou kolem zámku, že nejlepší je, když jednou ještě kolem zámku, a pak někde by jednou, a nevím, kde pojedou dál, jako jestli pojedou nádražní ulicí dál, tak to je počítaná cyklostezka, nebo já nevím, jak to se... Jo, tady je hlavně počítaný, že by to měli využívat právě občané, že se tam tady jedou na vlak, no, pro ně je to určitě. Občané, že by to měli využívat. No, leva, tak stejně se musím podívat doprava a nemůžu otočit doleva hned, protože musím se podívat, jestli s tam nevyjíždí cyklista. Takže jako nevím, možná... Jo, na stopku tady, já jsem to už šáte světa, jo, na stopku, jo. Jako, tam jsem přijel, jsem Karlovýho zaměstnance, ale jsem nepřijel sebou málem, ale musel jsem skočit na bezpečnost. Nebezpečná situace, jestli jsme tam neměli udělat kontrolovač. No, udělá to, že to je to, že je ulicí. Já bych se navázal, prosím vás, Jirička, jak by to šlo vyřešit, aby mohli byli povolení cyklisti po obou směrech a ten provoz tam bylo jasně naznačeno, že tam ty cyklisti můžou jet. Existuje jakási vodorovná značka, doporučený směr vlastně provozu cyklistů. Když se podíváte ve Zlíně, tak tam teda je to i na ulicích, které jsou ujížděné třeba trolejbusy a je tam normálně provozí Štefánikova a podobně, tam to je. A jako, jestli by to nebylo jednoduše řešitelné, tak takhle. Úpravou prostě dopravního značení. Jo? Plus teda ještě, pokud obytná zona je neprůchozí, tak v tomto směru, tak ještě existuje takzvaná zóna 30. Jo? To je zase taky osvědčená záležitost, odpadly by problémy s nějakým dopravním značením a podobně, že v této zóně prostě platí přednost zprava, všechny křižovatky jsou nerozlišené, rychlost je taková, že tam nikomu v podstatě nemůžete při té rychlosti nějak reálně ublížit. To by bylo taky řešení, jo? Já si myslím, že proti tomu tady nebude nikdo mít, protože toto není závodní dráha, to je klidná ulica, stejně tam nikdo víc jak těch 30 pohodně nejezdí. O tom, že značek můžete dát, kolik chcete, otázka je, jak je potom vymahatelný to nedodržování těch dopravních předpisů. Tak nedodržování takhle, každý je prostě už... Tak to opět a tady... Člověk musí každý zodpovědět sám před sobou. Každý druhý já si rozumíte, že navrhujete značku. Myslím, že značky asi není až tak složitý, když někdy se trochu pereme s dopravním inženýrem v Kroměříži, že někdy nám ty značky osazovat moc nechce. Osadili tam můžeme. Je otázka, kdo bude vymáhat a jak to vyřešování. To řešení té situace, nedal značku. Teď tam normálně prostě se všichni domluvějí. Kdyby naposledy tam byl nějaký fakt jako krizový moment, kdyby auto chodci nějak ublížilo, nebo nedej bože, aby se něco stalo. Já z toho nekomandu. Auto se nedělí. Mítkovi tam rozbili do té
ale to už je vy jste určitě pracovali s víc variantami, neříkejte mi, že jste udělali jenom tuhle tu jednu. Řekněte nám nějakou další, která vás třeba napadla, kterou jste zavedli z nějakého jiného důvodu. Kde tam cyklostezka nebyla? Samozřejmě ano, ona ta cyklostezka zvítězila jakoby ta finální varianta vzhledem jakoby k tomu záměru toho rozvoje. Přesně byly v řešení varianty rozšíření té vozovky z obou směrnění pro cyklisty bez cyklostezky, ale jak říkám, šlo to celkové strategické řešení a my jsme se domluvili v tuto chvíli vlastně pro ten záměr. To prezentační řešení bude tady v této podobě. Takže, samozřejmě, jak jsem říkal, teď v tuto chvíli ty cyklisti, tak jak to vycházelo z těch statistik, tak je to takový na hraně té použitelnosti nebo nepoužitelnosti, ale vzhledem k těm strategickým záměrům, který jsou tak prostě uvěřené na variantu. Tady, ty body, které vás jaksi trápí, nebo které jsou, řekněme, diskutabilní, které tady diskutujeme. Takže je to šířka chodníků. No, ale my tam ty konce chceme dostat. My chceme, aby tam odpěrali. Já bych tam chodil. Oni tam budou když zhoršujete podmínky, tak dneska už jsou špatný. Tam jde hlouček jedno za týden. Proč si myslíte, že zhoršujeme podmínky, když chceme rozšířit chodník a dostat ty lidi z cesty na chodník? Ne, vy jste chodník rozšířili. Říkám, co jsou kolizní body a pojďme se o nich pobavit. Pokud by se rozšířil chodník, super. No, ale... To znamená, že jsme bankovali auto. Tak víte co, tak ještě jedno. Zkusme to úplně od začátku, jo? Takže znovu říkám, zkusme vyřešit kolizní body, zkusme si sepsat nebo nějak označit, co teda by vám vyhovovalo, nebo jak byste si to představovali, pojďme se na tom domluvit, jo? Takže říkáte úzký chodník, jo? Takže rozšířit. Kolik po kapličku? Pan architekt určitě 100% ví, kdy ty lidi už jako používají ty chodníky, protože je dostatečně prostorné. Ale my propění, ale když propění, my ho nechci pokojit, tak to mě o rohu. Ale se podívej, když máte ale my ho spravíme, my ho hnedka přestavíme. Když to je stejně chodit nebudou. Nebudou. Pro pěšáka vymusíme, tam budou chodit, když bude rok. Sám ten věř. Ale já tam budu ráno, dneska to šel, když chodíš, musíme tam. Ano, a my chceme dostat do lepšího stavu. A když bude nové, tak stejně budou chodit po cestě. No vidíte, už jsem se proti řekl, takže říkám, že jednou to tam je zažitý, tolik roků, to jsou desítky roků. A proč tam chodí okolo cesty, protože tam jezdí auta? No, aby tam chcete zase další autobusy, ještě další provozí víc, čili závodnicu, jo. Oni tomto nároží, až nároží přiděvatku, aniž by tam jelo auto vůbec. Když tam projezdí auto jedno za druhý, tak logicky po té procese se nebude chodit. Dobře, takže zkusme šířku toho chodníku třeba, já teda dám nějakou míru, ať se od něčeho odpíchneme, 2 metry? 2 metry, 70 cm je na jednoho, tak to nejméně máme 30. Dobře, tak máme 30. Potom nám teda, pokud tady přidáme 40 cm, tak tady nám chybí na stání těch aut, takže se posuneme tady do zeleného pásu, jo? No, tam je zelený pás. Tam je nebude. Tak ještě, jo? Víme, a víme, proč o tom tak mluvíme. Takže posuneme cestu 40 cm do zeleného pásu. To je tam ten dělící pruh. To je půl metrový dělící pruh. Kdyby jsme to posunuli do toho půl metru, tak se v podstatě máme to třeba mít. Tak. No. A tam dáš. Zelené nemusíte být zasahovat. Ano, tak my budeme muset, protože já vím, že se vám třeba líbí ta zeleně, ale ona není moc dobré kondici. A to necháme se ten trologicky posoudit
dělala, když jsem se naposledy dívala ve Pistrově. Oni mají na to 20 lety modřiny, já jsem si znala, nebo přesně. A to sázeli, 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 no, podíváme se na to rozhodně, nechme zelený. No, to jsem se chtěl taky. To je zelený, to je zelený. Já jsem to lesa, asi všichni si ví, ještě když se to odlesní, a ještě tam bude beton, a ještě to bude víc, víte, jak tyhle ta dneska jsou, ještě horší to lesávání, to ten života bude tak, zase ta kultura tam o to horší, toho života. Jo, tak, jak teďka ta studie udělána, proto to se tomu chtěl vyjádřit. Máchové slovy nesou a taky tam žijou lidi. No jo, ale to je to, že to chce na mě sami líp, ty chceš, že by se byl důležité u nic líp. Ale víte co, prostě víte co, když ty stromy dožijí a prostě oni jednou dožijí, kdy jako lesák určitě vyšší, tak je potřeba je prostě vykácet na nahradu. A tak je logický, že když ty stromy prostě nahradíte, tak když tam nasadíte třeba i dvoumetrový, myslím si, že dvoumetrový se sadí, my jsme tam určitě dvoumetrový, tak když tam dáte ty dvoumetrový, tak nějakou dobu bude trvat, než to naroste. Nemůžeme si myslet, že ty stromy, které jsou tam dneska, tam budou třeba, já nevím, za 5 let. Prostě bude se to muset postupně obnovovat ta zeleně. Takže když jsme se dotkli zeleně. Jasně, ale no, dobře. Necháme to na dendrologickém posudku, nejsem odborník přes stromy, takže tady diskuze se nebudu pouštět. Dobře, takže domluvili jsme se, že rozšíříme chodník na 2,10 m. To, co nám tady bude chybět na ten zelený pás, vezmeme tady na té straně a zrušíme tu spornou cyklostezku. Ano. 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 No tak, myslím, že mám co rozmýšlet. Ještě bych chtěl dát na cestupy, které se Nutný to není, musíme se dohodnout s Prodostem, ale nějakým způsobem to řešit budeme muset, aby to prostě k tomu nádraží zajížilo. Jo, autobusům, řekněte nám toho víc, protože většinou nemáme možná informace. Kolik těch autobusů plánujete? Tam musíte, že jo, určitě. Dobře, nádraží, ale nádraží. Teď nám řekněte, kolik těch autobusů za ten den tím směrem prostě projede, to víte, ne? Všechny spoje. No to nepočítáme, protože nám tam nejezdí. Já taky ne, ale... Každou hodinu nejede. Jestli pojede každou hodinu ten autobus od Alberta na nádraží, tak věřím tomu, že všichni ti, co tam chodí pěšo, nebudou jezdit tím autobusem. Jako od teď ta... Tam půjde, tam půjde i ta zpátečka. Já nevím, kolik je to spojů, ale samozřejmě... Počkej, ta zpátečka pojede taky tu na pražení. Ne, pojede na Tomášovsko, na Brákovány, na Tomášovsko. Ale ta zpátečka pojede taky tu na pražení. Autobus tam v životě nejel na Šovnico, že by se vracel. Ano, nejel, protože jsme je nezavíhali sem do sídliště. My až teďka ponovu ty autobusy vlastně navedeme do toho sídliště. My se vrátíme na Šovnico. To nemůže dojít pěšky z teď. No, když je výluka, a jestli je autobusko. Já bych poprosila, pojďme být dohodli první. Když je výluka, jezdí hodně autobusů. A ti budou jezdit jedou na Tovačovskou ulici, jedou v Závora, u nádraží se otočí a zase jedou zpátky. A když bude výuka, tak budou jezdit i dál. Když bude výuka, protože to jsou autobusy, které nahrazují
vlakový spojení. Takže ty opravdu pojedou od nádraží. Kdo jim to nakáže, že tam nesmí jezdit, když tam jim to autobus jezdí? Oni tam nepojedou. To nemá. Každou hodinu pojede ten, co pojede od Alberta na nádraží. Každou hodinu. Opět jo, nikdo. Každou hodinu. Já nevím, kolik dělat, já se omlouvám, fakt nevím, jak jezdí spoje. A bude to hodně záviset na tom, jak se domluvíme s prodosem, protože může třeba ráno jezdit dva spoje po sobě, jo? Nevím, jestli oba dva budou zajíždět. Jo, budeme se domluvat, ale já vám to teďka tady nejsem schopná, protože nebyla jsem nachystaná. Řešili jsme před nádražním prostor a ulici nádražní, já jsem se nechystala na povádu teda. Samozřejmě i o tom, budete nám to zajištět, kdy bude zajištět, v jakých intervalech, určitě to budeme projednávat, takže určitě budete informovaní, čijete desky, vyvězky, webové stránky, určitě se o tom bude ještě jednat. Takže se může klidně stát, jo, že tam spojí 20 spojů denně a nastoupí tam 10 lidí. Myslíte si, že tady Krodos vám to jako potom bude tam chtět jezdit k tomu nádraží? A ten Krodos dneska zastavuje na třech zastávkách pro pění. Zastavuje povárny, u školy a u šraně. A přesně tak bude zastavovat. Zajíždí tam někde, kováni, kde si na jakousi točnu, jo? To má po cestě, jo? Takže to pro ně není problém. Tak po cestě, když bude nejprve se nádraží. Když bude se nádraží, tak to má taky po cestě. Když bude se nádraží, tak to bude. Čím to bude, jsme si se nádraží. Já jsem teďka nejsem, to vás jako se vyvěří. Já si myslím, že to takové málo učíště. Já jsem se chtěl zeptat, jestli jsem dobře rozuměl, jak je široký teď ten chodník vlevo? 1,70 m. Ne, to jste řekl, že se prohodilo. Já mám dojem, že teď je to 2,10 m. On teď má 2,10 m. No, takže vy ho chcete rozšířit na 2 metry, on teď má 2,10 m. Takže vy se tu bavíte o autobuse. Tak jak je? Tak jak je. Ale další 2,10 m přes přidáváme na parkování aut. Ano, ale že tam je to namalovaný teď 1,7, ale to má teď 2,10 m. Ano, 1,8 m. Ano, to bylo vzhledně hodně. Ne. Ano. Ano, ale jsme se domluvili jinak. Nebo aspoň doufám teda, že ano. Však, ano, já tomu rozumím, ale teď tam je namalovaný, on má teď 2,10 m ten chodník. Ano, ano. A zase bude mít 2,10 m. Takže se nerozšíří. To se jenom ptám. Tak je plánovaný, je 1,70 m, že by měl být. Tam se to rozšíří na auta. Ano, a proto se tato cesta posune sem. Ano, místo cyklostezky. No nebylo by levnější všem postavit podzemní garáže, to už bychom nejvíc. To je strašný, teď jak půjdete domů, tak si spočtejte, že to auta stojí. Ne, stojí tam poměrně dobře. Stojí tam akorát Santa Brava před Horákovi, stojí ti, vidí, co jsou ní, ne, tak když se ohradila, protože já když tam jdu na návštěvu, taky stojí. Ale on tam celý den stojí, ale když je to tam stojí, jo, ale jo, já si myslím, že obecně, i pokud přijede návštěva těm pravděním, tak to bude.